Já víš co, a přitom my na tom jako nejsme špatně na tom mistrovství. Ty to tak vemeš, jo? Pokud teda tenhle zápas jako nedopadne, tak špatně. Ale prostě všechny ty zápasy jsou strašný pain, no. No, ono to tam prostě nemohlo zůstat. Ale já bych ani neřekl, že ta sestava je tak špatná, aby jsme hráli takovýhle zápasy i se Slovincem a takovýma týmama. Zase jako ta sestava není určitě nejlepší, co by mohla být, ale hej. No. Spíš bych čekal, že to bude vypadat tak, že třeba, nevím, porazíme takový ty soupeře, jako je prostě tady Norsko a tyhle ty. A pak budeme mít problém s těma těžšíma, no. No, by to jako mělo být papírově, že jo. Jo, no. Je to těžké. A tady je ten kužel dobrý. Nej. Šoubíš. Tady na té mapě chceš, tady na té mapě chceš kužel. No, vždy problém s těma outsiderama. Vždycky ne, ale tohle mistrovství jo. Tohle mistrovství určitě jo. Když na té olympiádě to taky tak nějak platilo, no. A jako je pravda, že prostě proti těm týmům jako je Kanada, tak se asi dokážeme trošku líp namotivovat, no. Jaký vibe tady? Crazy vibe. Nice. Zatím dobře rozehraný to mám. Tahle ta mapa vypadá zatím dobře. Máme. OK. Nezda. No, teď ty vole tohle trefit, no. OK! Pokud asi nejlepší tvar, co dostat. Záleží kde, záleží na jaký jamce. Tak to jsem poprvé dostal docela vojeb, no, tohleto. To je... Já se sem přijet blíž. Hele, nemá cenu se tady nasírat, pojedeme to. Dobrý, to půjde takhle. Okay, to je bullshit, fakt. A to půjde, hele, ty první jamky jsem měl dobrý, tak pojďme, když tohle nějak dojedu. Pojď. Pičo. Si to nemůže odrazit trošku doleva, jakoby najednou. Najednou to má problém. To je prostě, Ach jo. No, nespadneš, co? No, 12. Dejme tomu, hele, jako, to je nejhorší, co jsem dostal, jako, je to v pohodě. Když te budu dostávat furt takovýhle vojeby, tak to bude v pohodě. No, žalud. Nejpíš, Petře. No tady zase děláš. Já jsem idiot. Kdo je první? Sora? No jo, Sora teďka je první, myslím, no. Mě Sora vede. Kámo, žaludé! Já prostě to jebu.
To je fakt extrém. To máš dobře rozehraný, dostaneš prostě žaluda, vole, v ten nejhorší možný moment. To je bizár tohle. Ne, ty přesilovky jsou pain, no, ale to už je po několikátý, že jo. To většinou prostě nefunguje. A nevím, čím to je. Zase vás propadl na 10. místo, no. A jako 55 jsme skoro v půlce, to je dobrý ještě, to je ještě hratelný. A já zase dostanu ten kužel, ale mě je zlé. No, proč mi furt padáš? Kužele. Stůj hlavně. A on snad ještě doklouže dolů, ne? Tak se posral. OK, to půjde. To je dobrý. Pojď, doklouzej dolů. No, nice, ty vole, nice. Pojďme. To je hratelný. Furt žalud, vole. Ach jo. Okay, to, já mám, jako, když mám teďka smůlu, tak musí už mi pak na závěr padnout dobrý, ne? Nemůže mi to padnout prostě, vole, 20krát za sebou žalud tady prostě. Ne, sračka, vole, fakt. A mě to klouže zase 100 let prostě. Ragebait. No, teď to odhadni, vole, že jo, kam se ten žalud je Blade odrazí. To je zase... No, vole, nahoru. A si říkám, tak půjde doleva nebo doprava, jak to dám doprava, vole, a on letí nahoru. A mám dost. Já jsem teď zase si zahrál ten speed golf. Na chvíli. Ty pičo. Prostě. Kámo, to jdi do prdele, kolikrát ten skurvenej ten ještě dostanu. Hej. Fakt nevím. Kam to jde? Tadyhle. Stůj. To se nezastaví. Ach jo. Jak se furt mi bude padat, vole, kužel. Jarda kužel. Ještě jeden. Pojďme. Třebu to. Kamo, co? Hej, jako... To je prostě fakt výjeb tohle. To je prostě takovej výjeb. No jako jestli tohle dám, tak bych měl dostat mé plusový body za to. Pojď. No. Dobrý. Maride, ty vole. No a už jsme zase na 80, ty vole, no. Pain. Okay, vajco, no. To nevím, jestli tady je dobrý úplně. Musíme. To jdi do prdele, vole, vajco jeblí. Hej, ono se to odráží úplně na druhou stranu. To je na piču. To je na piču! Kamaráde. Fakt nevím. No, hej, tak ty si ze mě dláš prdel, fakt, ale... Tak dobře rozehraný to zas bylo. Zas to prostě na hovno. Ach jo. To je prostě gamba skurvená, ty vole. Hrej, kokot. Ach jo. No, tak. Tak, no. Let's go. Děkuji moc, Spartafane, děkuji. Jako spíš zmrzlinu si dám radši. Tady ještě menší podpora víc tento měsíc, už nemám Black, asi vyhrál. Nevadí, v pohodě, vůbec nemusíš. Děkuji za 65,6 korun. Děkuji. LKW, děkuji.
OK, 4. Láva. OK. Piče! Tohle je strašně rychlý. Ne. Dobrý. No, dobré. Děkuju Spartafane za 65,6 korun. Máme kolik? 17 na 4 jamky. Jaj, tahle jamka jebla, vole, s tímhle jeblým tvarem. Já si myslím, že tohle jsem měl posledně s tímhle tvarem a dostal jsem toho strašného nerva, to myslím nejde. Je na piču. No, i když, pome, tohle, když dám víc, tak to půjde. Ty pičo, to je. Dobrý no, tak jedem. Já jsem mám mít ještě nějakou naději. Ty vole, to je prostě bullshit tvar zas. Ach jo. Prostě proč? Prostě proč? Já fakt nevím už, ty vole, to je prostě... To je... To je tak dementní tohle. Prostě, ty to vždycky si to rozehraješ dobře prostě a pak je to prostě pojebe. Jen tak for fun. Tak pojďme, 3 jamky na jednu. A se jdu dohrát aspoň, ať vím, jestli mám být hodně nasranej nebo málo. OK. Force and City. To jde moc. No ten puk je super, ale ne tady, protože ty potřebuješ malý odpaly. Já prostě na to nemám odhad s tím pukem. Ještě jedno. No, tohle tady je s tím pukem prostě na hovno. Tady to je prostě na hovno s tím pukem. Třeba. Tohle je prostě na prd. Teď si to prostě musíš srovnat, teď to jede rychlejc než ten klasický můček, který to prostě neodhadneš. A tak aspoň kdybych to posrali, tak... Dobré, ale ještě jeden pokus. Žalud, vole, hnedka na začátek, to je super. Kámo, to zase vole nepůjde trefit, ne? To je zase postavený, takže to netrefím prostě. Jako já jsem měl reálně docela smůlu tu minulou hru, Not Gonna Lie, jako jo, jsem zahranil jsem několik momentů to, které na let, jaj, tak hodím jaká bude druhá jamka. Ještě tak můžu pauznout. Jo, tak druhý žalud, no, tak na to jebu. Tak na to jebu.